do this artwork for more than 170 years. So it's kind of a tribute to her works. Tady vlastně, protože se ta knížka nedá moc listovat, tak tady jsou... A potom fotografoval, vytvořil se takové imaginární krajiny. Ale ne, je to zajímavé samozřejmě, ale... Jako jiný nikdy už nebude jako stejný, no. No, to vlastně vůbec není jednoduchý právě, no. Předtím, tak jsou to